Hej, jsem Romina, já vás vítám u další videa ze hry Minecraft a dneska jsem si rozhodl, že tady společně s Noobem a s Holkou si dám soutěž o to, kdo postaví nejhezčí plážní domek, protože venku je celkem vedro, tak proč ne? A jo, takže přečtu vám pravidla dnešní soutěže, jo. Dnešní soutěž, musíte napsat, komu faníte, to znamená, že napíšte do komentářů buď já, Holka a nebo Noob. Za druhý zanecháte like a za třetí se zapojíte do soutěže, která teď právě probíhá na mém Instagramu o tři originální Minecraft účty. Pravidla jsou celkem jednoduché, musíte zanechat follow na můj Instagram a napsat mi jakoukoliv zprávu a potom nahodně v pátek na streamu vyberu tři lidi, kterým teda předám ty originální Minecrafty a možná dokonce i nějaký ten svůj nový meč, trička, náramky a určitě napsal do komentáře, komu faníte, jestli tady tý holce, tady tomu Noobovi, anebo mě a taky doufám, že se teda všichni zapojují do ty soutěže, protože fakt tam jsou výjimečné ceny. No a jo, hele, tady hlavní věc, kde tady dneska budeme stavět ty baračky, stavět přímo tady na pláži, jo. Já budu stavět tady, Holka bude tady asi stavět někde vedle a Noob si taky tady najde místo. A doufám, že teda postavím ten nejistší baráček. No fajn lidi, tak teda zkusíme tady vymyslet něco originálního, když tak už můžeme stavět. Tak já se hodně snažím lidi, tak doufám, že mě teda fakt držíte palce. Protože postavit něco takového, neřekl bych, že bude úplně nejjednodušší, ale... Ale budeme se snažit, sakra, tady mě nějak trošku nevycházejí bloky, ale to vůbec nevadí, protože jsem jako napadla mě tady věc, jak to udělat, takže třeba takhle, jo, ještě takhle jeden blok nahoru. A mělo by to být celkem jako taky, jako taková fajn vila, jo. Tak, a co ty tady stavíš, Holku, jak tomu vůbec říkáš, co to vůbec je? Ten barevný barák. Je to barevný barák, jo. Mně se to vůbec nelíbí, to je jí. No tak prosím tě, no bude teď ona je holka, ona to ještě jako nějak moc extra neumí, že jo, nebuď na ní zle. No a právě, že to je holka, jako ty slepí. Ne, anebo ona to právě umí, my to ještě nevíme, všechno na to prvé začala, no bude bože to. Lidi, napíšte do komentářů, jestli kluk nebo holka, ale kluci jsou lepší. No Noobe, tak to teda nevím, to ještě teda zjistíme, kdo staví lépe a vypadá, že ten můj nápad, by mohl být celkem dobrý, když se mi jako dobře povede, když se mi teda dobře povede, no ono to, já mám takovou jako těžší stavbu, ale prostě budeme doufat, že já to celkem jako i vyhraju. Já vyhraju. Jo, ty chceš vyhrát, Noobe, ty kráso, jak to? No, chce vyhrát s tady tou hlíněnou věcí, jo, to prostě chceš vyhrát s hlíněnou, Noobe, to si vážně děláš ze mě srandu. Jak si vůbec, s tím někdo dokáže cokoliv vyhrát, když s tím nevyhráš ani tu nejhloupější soutěž na světě, Noobe, to jako fakt. Vyhraju, už si s tím vyhrál hodně soutěží, takže ty buď ticho. Celkově zajímavě to vypadá, nebudu říkat, že to vypadá zatím úplně nejvíc, že to ještě právě... Že to ještě právě není dokončený, hele, tady bych právě dal ještě tyhle bloky, hele, takhle. Tady bude totiž balkon. Cože? Co to je? Oh! Oh ne, pane bože! Tomu nemůžeš říct plážní barák, Noobe. Teď to vůbec, teď to nějaký bunkr, kde se tam jako chceš opalovat, Noobe, to nemyslíš vážně. Noobe, já si neopaluju, já jsem už černý od přírody. Noobe, co to je, teď to je nepoužitelné, Noobe, no ne, tak. Ne, je to úplně geniální a nejlepší. Noobe, já se strašně bojím, Sakra, Holko, co na to mi řekneš? Co to prostě tady zase staví, Noob? Nelíbí se mi to. Že, úplně příšerné to. Je to úplně fujky, Noobe. To moje je nejhezčí, vole. Kdyby to nebylo z hlíny, tak to je hezký. Přesně dá, Holko, kdyby to nebylo z hlíny, tak... Krásně chytneme, jo, ještě ta střeška. Hej, Holko, to mi se vážně líbí, tady to moje?
Jo, holky, jako, co, jaký na to máš názor? Líbí se ti to, co tady postavil Nuk, anebo ne? Kdyby anebo to nebylo z hlíny, tak jo. Ale ta hlína tam je hnusná. Ty dobrý, no ty se říkáš, že mají vlastně to pro styl. Ježiši Maria, Nuk tady totálně, ale totálně lidi rozjíždí pecky, jo. Chudák ta holka, co to tady musela slyšet, chudák, ale... Chudák, to není chudák. Teď je to bullshit. Ty jsi bullshit. Tvoje máma je bullshit. Mě holky se to vařily, takže to... Ježiši Maria, lidi. To lidi, co se, oni, co se tady děje, oni se tady prostě hadají, oni se prostě tady hadají, jo, a ježiši Maria, co to je. Ten pocit, když jako se bavíš s Nubem a chceš ještě prostě slyšet nějakou odpověď. Co? Ne, Nube. Víš, kolik by stala ta oprava? To by se nezaplatilo, to prostě ne. Nube, pojď sem. Nube, prostě musíš to čeknout. Nube, když to mě... Kurde, kamaráde. Tak, pojď se podívat na můj luxusní vilu. Pojď sem. Nube, koukej. Moto likes you. Ty kráso, koukej na tu vyřívku, to je dobrý. Ej. Ty mě kopíruješ. Holko, pojď se podívat. Líbí se ti to? Ty jsi mě skopíroval. No jak jako skopíroval, Nube, a co jsi jako chtěl? Já jsem tu vyřívku měl první. No jak jako první, já jsem to dával lidi, že jsem lidičky to dával první, bože. Nube, jsi normální. Dívejte tam do mýho baráku, já jí to mám jako první. Nube, jsi normální, Nube, koukej. Koukej, prostě na tohle, jo, ale já tady ještě nepřidal sklad, takže pardon lidi, budu muset tady trošičku ještě dokončit. Hned už to bude, fakt už to jsou poslední věce, co tady musím dopracovat a no sakra, sice já nemám auto, ale něco mě tady napadlo, jo. Něco mě tady napadlo, Nube, jak tady udělám takový trošičku kreativní auto, jo. Jo, to jsem právě chtěl, no. A few moments later. Tak jo, už jsme tady postavili svoje plážní domečky a teďkon se čas právě na to, abyste vybrali vítěze mezi mnou, Nubem a tajtou holkou. Těho, jakož holky mají přednost, tak začínají první, takže holko, můžeš tady komentovat a ukáž, co se tady postavila za plážní domek. No, to jsem teda zvědavý. Jdeme tady zahrada. Tak, no, kytičky. Kouj, to smrdí. Kytičky, tak tady máme nějaký hudební automat, jukebox, no. Tady máš jako pracovno, jo. Nube, hele, ještě se podívejte. Počkej, tady chceš pracovat úplně v letě, když je horko. Co tady máš pracovnu, holko? Nevím. Se v letě nepracuje, ne? Náhodou třeba. Tak, tady máme starou, proč je tak stará? Není plazmovka. Jako, oh bože. Pojďme se podívat do druhého patra, pojď holku, ukáž to tady. Tady mám kameru, abych natáčela dobrý snímky a vlogy. Jo, abys tady fotila vlogy. Tak, piano. Hraju vždycky. Klavír, no. A co tady třeba je? A proč tady nejsou okna? Bože, teď já se tady nusím. Kde je ten hezký vzduch? Kde tam máš balkon? No, jako je to dobrý, ale jako... Podobně tady musí být strašný vedro. A konečně vzduch. Jsme tady venku a tady se také můžeme hezky opalovat, jo? A tady můžeme takhle skákat jakože do moře. Ej, pěkně, a tady můžeme vylézt. No, ale celkem fajn. No dobře, takže půjdeme teď s lidičky. Dobře, takže takhle jste viděli ten barák, co tady postavila holka. Takovej celkem zajímavá, taková prostě vila. Takže pokud jste hlasovali pro holku, tak můžete přímo teď třeba napsat holka, takže prostě, abyste nezapomněli hlasovat. A teď půjdeme... no jo, že se musí trošku ochladit, že je vedro. Tak pojďme se teď podívat na můj baráček, na můj vilu, můj krásnou vilu. A hele, takže začneme od co. Tady máme garáž, jo, tady můžete parkovat svoje Bugatti, Maserati, Lamborghini, dobrý auta nějaký, a nebo když nemáte peníze, tak můžete sem zaparkovat obyčejný vozíček a tak se tady dá zaparkovat. Tak, teďkon tady můžete sunat boty a vstoupit do mé krásné, krásňoučké vily.
tady stoupíme dovnitř a tady máme takovou první místnost, ještě tady není nábytek, ale sem přivezou italské postele, bude tady potom ještě německá koupelna, německý záchod, všechno. Tak, pojďme tady do druhého patra a tady vpravo máme první balkon s krásným výhledem na hotel, jo, takže tento balkon je na tady tu severní stranu, máme tady krásnou vířívku, můžeme tady takhle sedět, chillovat, dávat si koktejly různé a potom tady máme ještě další balkon, pojďte se podívat na další balkon, který už je tady na jižní straně, odkud krásně svítí sluníčko, tady si můžete takhle... Můžete tady takhle krásně ležet ve stínu, odpočívat, můžete tady třeba položit pitička a nebo můžete se tady opalovat přímo na sluníčku a klidně takhle skočit tady do vody a potom jako zpátky vyplávat. Taková krásná vila od Romana, takže pokud jste mě fandili, tak napište hashtag Roman, hashtag Romín a nebo hashtag Ketten, jo. A teď pojďme se podívat, co postavil Noob, takže Noobe, je to na tobě, mluv. Pojďte se podívat, já vám tady přesně ukážu, co jsem udělal. A ty nepadej do vody. Kde tady vstup? Otevři. Otevři. Cože, ty nemáš tajemné dveře. A proč jsou tajemné? Takové proč nejsou? Krásné hrdiné dveře. Oh! Cíš, tady smrdí hojnou. A jak se tam jako dostanu, Noobe? Takhle. Ty tady máš úplně strop nad tím, bože, co to je? Tak. Taborák? To si děláš srandu. Noobe, teď jsme na dovolený. Noobe, teď jsme na dovolený, teď to má být... Tady se normálně ohřeju a tady skočím. Jak jako ohřeju, teď je venku 50 stupňů, jak se tam chceš ohřívat, Noobe? A dívej, a tady mám svoji super sledovací televizi. A další taboráky, protože tady pod vodou je strašná zima. Noobe, koukejte, teď se tady normálně teče, teď ta hodina propouští vodu. Když to museli zou... Je to geniální nápad, nebudeš mi to tady dekritizovat. Ne, se podívej na ty kapičky normálně, kdy ti tady protejká voda, Noobe, co děláš? Vidíš? No, každopádně, pokud se vám tahle série zalíbila, tak zanechte like a opět si dáme soutěž mezi mnou, Noobem a tady tou holkou. Ještě jednou vám chci připomenout o tady ty soutěži, které probíhá na mým Instagramu, o 3 nebo dokonce 5 originálních Minecraft účtů a dokonce o nějaký trička a naramky, co budou nově ode mě. Pravidla jsou jednoduché, stačí zanechat follow a napsat mi jakoukoliv zprávu a takhle se zapojíte do soutěže a v pátek na streamu vybereme nějaký výherce. No a sama jako vždycky byl já, Romín, Noob a holka, jejich kanály a Instagram je to popisku videa, stejně jako můj. Mějte se krásně, čau čau, užijte si léto a nestavte tohle jako Noob, bože, co to prostě je, tohle nestavte lidi. Čau!